se teď spolu podívat na toho řezníka. Antonín Dvořák to byl slavný řezník v hudbě. Je to skladatel světového věhlasu a první moderní český symfonik. Je to tvůrce českého instrumentálního koncertu a české oratorní hudby. Ale hlavně to je řezník. Spojování hudbě, řeznictví a hudbu, jelikož pocházelo z řeznické rodiny, kde byla velká tradice rodového muzikantství, tak začal hrát na violu a byl velmi všestranný muzikant. Hrál také na housle, pak začal hrát na violu, protože se do ní zamiloval, jako většina houslistů na naší konzervatoři. A začal hrát také na varhany, začal komponovat, učit. Byl violista v kapele Charlieho Komzáka a také violista v orchestru Prozatímního divadla za Smetanova velení. Učil, komponoval a jeho první symfonie se jmenuje Zlonické zvony. Jeho první symfonie Zlonické zvony a jelikož viděl, že mu to jde, tak složil hned zároveň svůj první operu, která se jmenuje Alfred. A tím se dostáváme k jeho divokým 70. letům, kdy uvedl kantatu Hymnus Dědicové Bílé hory a ta mu přinesla tak velký úspěch, že zastával místo varhaníka u svatého Vojtěcha. Vlastně to ještě nebyl jeho největší úspěch, protože jeho největší zlepšení existenčních podmínek, jeho takový velký úspěch, který mu zlepšil celý život, bylo udělení rakouského státního stipendia, kde v komisi seděli Johnny Brahms a Edvard Hanslík a ti mu vlastně dali to stipendium a to mu přineslo mnoho peněz. A zároveň při oslavě tohoto vítězství, kdy šel do hospody s Eduardem Hanslíkem, mu tento Eduard Hanslík, jelikož byl velký hulíč a hajzlík, dal ze srandy hašišovej cookies a Dvořáka to tak inspirovalo tenhle stav, že složil skladbu Tvrdé palice. Tvrdé palice. A tato skladba vlastně je takovou inspirací touto oslavou s Eduardem Hanslíkem. Tvrdé paldy. Tím se dostáváme vlastně ke klavírní skladbě, nebo ke klavírním skladbám Moravské dvojzpěvy, které byly vydány velkým vydavatelem Simrockem. A ten Simrock, to byl velmi slavný vydavatel, si hned u Dvořáka objednal Slovanské tance. A Slovanské tance to byla další taká klavírní sbírka, 8 tanců pro klavír na 4 ruce a má to velký úspěch a uznání. Je to hodně vydávané, jelikož ten Simrock byl fakt mega prostě star. A také zároveň, když skladal tyhle moravské dvojzpěvy a slovanské tance, tak mezi tím složil smyčcový kvintet s kontrabasem, kde si vytváří svoji osobitou hudební řeč. A tím myslím tohle. Jeho charakter hudební řeči je slyšet v melodických protihlasech k melodii. Příznačné pohyblivé basy, rytmická originalita, často používá furiant. V orchestru je znám svou mistrovskou orchestrační instrumentaci, kde si hodně hraje s barvama a má velkou promyšlenost tematické práce, jako například v novosvětské Requiem. Není zas tak programní, jak například Smetana, měl spíš blíž k Brahmsovi a vlastně věnoval pozornost oborům, do kterých Smetana nezasáhl. Proslavil českou hudbu v celosvětovém měřítku, je to velká popstar. Jo. Hodně jsou známé jeho smyčcové kvartety, jeho komorní hudba i klavírní tvorba a hlavně prostě symfonie novosvětská i ty opery. Vlastně je to prostě mega celebrita.
jdeme na ty slovanské věci, co složil tady v Čechách. Jakož nás chtěl velmi proslavit, tak složil vlastně ty slovanské tance, moravské dvojzpěvy, slovanské rapsodie, pak složil taky smyčcový kvartet slovanský, byl to taky prostě Čech a snažil se nás proslavit. A také složil koncert pro housle a orchestr Amol, nebo pro chrám taky v těch 70. letech složil Stabat Mater po smrti 3 dětí. Kurňa. Také složil operu, vlastně poslední operu v těch 70. letech Dimitri, což byla velká historická opera. A tím se dostáváme na 80. leta, kdy měl veliké turné a velké vrcholné úspěchy v Evropě. A byla to doba dirigentských cest, kdy se přestal tak soustředit jenom na tady Česko a jenom na slovanské prostě skladby, ale také na světové skladby a psal hodně i třeba pro Anglii, i pro Ameriku a tak. Je to vlastně doba vrcholných úspěchů. Dostal čestné doktoráty, byl člen České akademie věd a nakonec se zapletl i do politiky a stal se poslancem pánské sněmovny. Tvorba z tohoto období je vlastně, jak už jsem řekl, skládal taky pro Anglii, například symfonii číslo 7 pro Anglii, ale taky ještě složil slovanské tance číslo 2, které nebyly dost tak efektní. Ty složil vlastně a pak složil například ještě Requiem pro chrám, které mělo premiéru v Birminghamu. A před odjezdem do Ameriky složil ještě klavírní skladby Dumky, které hrál s Ferdinandem Lachnerem a Wilhelmem, to si nepamatujte. Prostě dostáváme se k tomu, že odjel do Ameriky, což jeho také poslední období, řídil New Yorkskou konzervatoř a výuku kompozice. Naučil se anglicky a hned toho využil a jel do Ameriky. To je inspirace pro nás, maturanty, udělat angličtinu za jedna. Tak, jdeme na to, jdeme na Ameriku. V Americe jeho skladby odražejí stesk po domově. Potom, jak se vrátil z Ameriky, tak poslední léta pobýval doma a zemřel v Praze. Ale co v té Americe napsal? Napsal velmi slavnou tu symfonii z Nového světa, Novosvětskou, což je úplně úplně z jiného světa. A také složil smyčcový kvartet americký, komorní hra, komorní tvorba. Pro chrám složil biblické písně pro zpěv a klavír. Biblické písně. A vlastně složil taky koncert pro violončelo a orchestr, ale je tak bramsovsky symfonický, že prostě koncertátní charakter ustupuje do pozadí. Tak, a tím se dostáváme, to je vlastně asi k tomu Dvořákovi všechno. Ještě zmíním, že po jeho smrti si ho vzal na mušku borec jménem Zdeněk Nejedlý a útočil na Dvořáka a chtěl spochybnit jeho uměleckou hodnotu, což mu nevyšlo a jsme za to rádi. Jo, jdeme na ostatní skladatelské osobnosti z tohoto období. Je tam borec jménem Blodek, což je profesor hry na flétnu na Pražské konzervatoři a skladal pro flétnu, složil pro ní koncert. Pak je tam borec jménem Bendl, který měl významnou činnost v sboru Hlahol, o kterém jsme si říkali v minulé maturitní otázce. A jeho opery se také byly také oblíbené od Bendla. Takže Blondek, flétna, koncert a Bendl, Hlahol a opery. Pak tam byl typek jménem Šebor, který má historické opery husitské, ve kterých se objevila
píseň Kdož jste boží bojovníci? To je ta husická píseň, ze kterých všichni měli bobky a zdrhli katolíci. Pak tam byl borec jménem Malat a ten napsal řadu škol na různé nástroje. Malat je náš taky český národní poklad. Je to prostě borec, který je náš český národní poklad. Pak tam byl týpek jménem Nešvera a ten skládal v Olomouci chrámovou hudbu. A dostáváme se k největšímu typkovi dnešního večera a tím je Zdeněk Fibich, který byl sbormistrem a dirigentem prozatímního divadla a sbormistrem pravoslavného chrámu a dramaturgem Národního divadla. Je to také jediný ryzí novoromantik v české hudbě. Není jak Dvořák, který je klasicko-romantická syntéza, ale tenhle je prostě novoromantický, novoromantik v české hudbě. Říkalo se mu zítřený romantik. Ať už to znamená cokoliv, tak měl blízko k přírodě a měl zalíbu prostě v přírodě. Jo. Zalíba v přírodě. Fibich. Jeho symfonické básně. Symfonické básně jeho patří mezi první české symfonické básně, skladby tohoto oboru. Pamatujte si Pana a Toman v lese? Ne, Toman a lesní Pana v lese. A další symfonickou báseň v Podvečer, což je lyrická selanka. A ať už to znamená cokoliv, pamatujte si, že z této lyrické selanky vzniklo populární poem. Jo, jeho opery vlastně jsou velmi velmi copyright Wagnera a má prostě v těch operách taky ten wagnerovský princip. A v jeho opeře například vidíme dílo opera Nevěsta Mesinská, kde složil libretto v Nevěstě Mesinské o Hostinsky. A je to vlastně vliv toho Wagnera, jo. Nevěsta Mesinská. Vidíme tam ten toho Wagnera úplně všude. Pak v melodramu psychologicky, přispěl v melodramu psychologicky dramatickou účinností hudby v oboru koncertního a scénického melodramu. Navazoval na bandu a zpamatujte si melodram Hypodamie. Hypodamie. V některých klavírních skladbách předjímal dokonce i impresionismus, takže byl taky moderní tenhle borec. A tím se vlastně asi... Jo, tím jsme vyčerpali celou dnešní maturitní otázku a jsem rád, že jste to... vydrželi až sem. Normálně nekouřím, ale teďka si to musím vzít na oslavu, že jsem to dneska zvládl. A myslím si, že jedno cigo si můžu dát, protože jsme včera s přítelkyní běhali, byli jsme velcí sportovci a doběhli jsme tak šíleně dlouhou trasu, která vedla od kampusu, kampus Palác až po Ostravský hrad a ještě zpátky, takže mám čisté plíce a můžu si je zas trochu zvyknout na tabakový kouř, aby se moc nerozmazlili.